Andiamo! Hello, já jsem Kotu a vidíte u dalšího videa ze hry World of Tanks. Tenka s tankem SMVCC67, což je Tier 8 italský neprémiový stíhač tanků. Já jsem rád, že Wargaming měl aspoň ten, jak to říct, nadhled a pojmenoval ten desítkový stíhač tanku Minotauro, tak díky tomu si to můžu zapamatovat, případně ten prémiák Vipera, nebo jak se to říká, vysouvuje. Protože tenhle třeba tu sedmičku, osmičku a devítku, ty jména, to zatím teda je na mě moc. Ale osmičku je stíhač prostě neprémiovej, je tady na Plzni v devítkový bitvě. Tak se podíváme, co dokáže. Škoda, jsem tady nebyl o trošičku rychlejší, třeba kdybych měl to turbo z Battle Passu, tak bych to stihl. Ale ubil se tady americký devítkový těžký tank, který jsem stihnul, a nový francouzský lehký prémiový tank, který jsem taky plácnul. A tady ty stroje mají zásobníky, tady ta linie má zásobníky, ale ne takové typické zásobníky, které byste čekali, že normální zásobník je o tom, že vykouknete, vystřílíte, než stihne přátel nabít a nabijete. Tady ty zásobníky o tom nejsou. Tady ten stroj konkrétně má 400 alfů a 226 průbojnost, což na tier 8 stíhač, zvlášť ta průbojnost, je docela málo. Ale má tady heaty, který mají 300 průbojnost, tak to už je jako pak docela poměrně dost dobrý, ale ta základní průbojnost je spíš na rovině těžkýho tanku. A on tady ten stroj, nebo ta linie, jsou takový trochu těžký tanky, protože zepředu mají dost solidní pancéřování, protože zepředu jako hodně silný, ale boky mají tady hodně slabý. Oni mají i věž, ale ta věž je hodně málo odolná, nebo odolná je docela dost, ale hodně málo otočná do stran. S tím, že moc to teda zvyšuje podle týru. Ten sedmý týr, ten nemá skoro vůbec žádný otočení do stran. Týr 8 má o něco větší, týr 9 má zase o něco větší a týr 10 má největší. Vždycky se to o 5 stupňů zlepší. Takže zvlášť u toho sedmičky tam natočíte skoro vůbec, tady už to trošku, alespoň maličko jde. A jo, tady zrovna ta třicítka, jsem blbě zareagoval, zachránil ten lehký tank a jsem tady díky tomu výsledku netrefil ani jednoho. A vidíte, jak dlouho to nabíjí mezi ranama. Ono totiž tady ty tanky sice mají zásobník, ale není to ten typický koncept, že byste vykoukli a nastříleli, ale spíš je to něco, jako že máte poškození zemrtu vysoký. S tím, že jednou za čas se ten tank jakoby zadýchá, přehřeje a vy si to musíte nabít. Vlastně jsem koukal, jak Wargaming teďka bude dělat, nebo dělal v tom videu, že budou nějaký ty kulometné tanky, kde se vám přežije ta střelba, ale budete muset počkat, tak tady to je svým způsobem trošku něco podobného. Vy máte totiž mezi těma ranama nabíjení, který je na zásobník pomalý, a normální tank je docela rychlý, konkrétně tady u toho tanku je to 7 sekund na těch 400 poškození, což na týru 8 tanku je dost dobrý, i když pozor, taková TS5, což je týru 8 americký stíhač tanku, který tady věž nemá, dokáže nabíjet hodně podobně, možná i trošičku rychlejc, bez zásobníku. Tak tam je ten rozdíl, tam je jako docela dost nebezpečná, ale tady ty stroje v podstatě fungují tak, že mají hodně dobrý DPM, ale jednou za čas si musí odpočinout a nabít. Jo, v případě tady toho tanku je to nějakých 24-25 sekund, v případě devítky myslím, že to je taky nějaký podobný a desítky taky. Sedmička to má rychlejší, ta má asi jenom 15 nebo 16 sekund. Jo, na sedmičku jsem video nedělal, protože jsem zase tak nějaký skvělý hry neměl, tak jsem říkal, že to nebudu dělat. Nebo se to k tomu potom později zvrátím. A tady ten tank, víte, že to dělo. Ono to dělo, aspoň tady na tom stojí, překvapivě nemá vůbec špatný chování, na to, že je to jako takhle TDčko a tak. A že má dost špatnou přesnost, tak překvapivě to nemá tak špatný chování, takže ta věž dokáže odrazit i T30, jen teda kam je pořádně trefila. Ale nikde jsem to odrazil, jo, vidíte tady vedle toho, vedle mantletu, tak víte, že i T30 jsem dokázal odrazit, a čer futura, tak ta věž je poměrně silná. Spodní páta za stojík ne, ale dejme tomu. A víte, že ten stroj ještě je docela ohebný. Já tady mám teda turbo, teda to normální turbo, ale mám ho tady. Tady jsem jel na auto aim a to byla špatná rána. Víte, to byl moc velký úhel, kvůli tomu jsem ho tam nebyl schopný prorazit. Byla škoda, teď už musím zajet, protože jste obil ten Waffendrager. Zase mě tady podržel pancíř, jeho heat jsem odrazil. A jel jsem se čtyřka a dal jsem rychle nabíjet. No totiž tady u toho tanku a zvlášť třeba u té sedmičky je dobrý, že když vy víte, že nebudete vložně potřebovat tu další ránu, tak častokrát se vyplatí nečekat na to, až se vám dobije, ale rovnou hned, co vystřelíte tu ránu, ještě než budete mít tu poslední, než se začne vůbec nabíjet, tak dát Cčko a začnete nabíjet. Jo, hlavně v případě té sedmičky je to dost dobrý, protože tam nabíjete 15 sekund a tu mezi ránama 7, takže dáte nabíjet, tak vlastně nabíjete jenom o 7 sekund víc, nebo jen dvojnásobek víc a máte hned sám nabíjet i rány do zásoby, tak to je fajn. Tady to nabíjí trošičku díl, ale furt to jako není vůbec špatný.
A víte, že ta věž, ač je teda víte, že hrozně omezená a máte strašně špatný jako boky, boční pancíř, tak dokáže tomu tanku dát určitou flexibilitu větší než u normálních TDček. Ale to chování dělá taky vůbec není špatný. To bylo poměrně fajn ho tady takhle překvapit, plácnout a tak. No chem, když tak někoho překvapíte, tak ono může být dobrý k uvážení, že si nevyužít héčka, protože ten tank má fakt dobrý héčka. Máte o 115 poškození víc a máte 120 průbojnosti, to je fakt dobrý. Teda budete asi potřeba zoufalství, teda ne zoufalství, intuici, abyste jako měli vůbec potenciál to využívat, protože pak nabíjete, já nevím, třeba 5 sekund, to změníte ten náboj. A když někoho překvapíte jako to Offentrager, jak to může být dobrý, já jsem to teda mockrát nevyužil, jednou jsem to zkusil, spíš se to jako nedařilo, ale jde to, jo, mohlo by to jít. Tady víte, že když takhle zvlášť, když takhle nablízko, tak ten spodní plát je taková relativně snadná kořist a tady to, teď jsem se schválně přiblížil k němu, tak mě nedokázal probít. Oni ty lidi kolikrát neví pořádně k vás, přesně mají trefy, protože ten pancíř je takový složitý, že spodní plát je slabý, pak tady něco silného, pak slabýho, silného se to tak jako střídá, takový jako zvláštní pancíř ten stroj má. Ale celkově jsem ten stroj zatím hrál jako docela fajn, přijde mi, že je dobrý, jo? Že tu není vyloženě jako, že bych si z ní úplně sednul na zadek, wow, ale není vůbec špatný. Jo, trochu mi to připomnělo ty americké těžké tanky, co vyšly na začátku minulého roku, tak tam taky ta osmička je plně dost dobrá, ale není to jako, že bych si s ní sednul na zadek. Tak to je to podobný. A stejně mi vlastně přišla i ta sedmička. Ta sedmička, podobně jako těch Amiků, byla taková jakože nebyla špatná, ale jako měla takový nedostatky, které to srážily a jako nebylo to hrozný a nebylo to úplně ono. Jo, třeba v případě tý TDček, těch italských, tak je problém, že tam ta sedmička italská má úplně strašně papírovej tady štít díla, když máte tu nejlepší věž. U základní věže to není. A u té topové věže, tak máte silnou věž, ale tady ten štít díla je extrémně slabý, má třeba 90 mm, něco takového, to jsem objevil až během hraní s tím strojem. Takže na to si dejte pozor. A když mluvím o té sedmičce, tak zvlášť u té sedmičky, i když platí to i osmičky, ale hlavně u té sedmičky, bych řekl největší výhoda toho stroje, že je to TDčko. On s tím matchmaking úplně nepočítá. Vy totiž máte na městský mapě díky tomu v podstatě těžký tank navíc, což na mapě třeba jako Ensk může dělat fakt jako rozhodující vliv. Jo, stalo se mi, že našemu týmu dal náš tým dal 3 ty TDčka italský a nepřátelskému týmu dal 3 klasický TDčka typu TRC5AT. No jak si myslíte, že to dopadlo na městské mapě? Jako brutálně jsme je přeje, vůbec neměli šanci, jo, tak s tím matchmaking úplně nepočítá, to může být největší výhoda vás, že máte v fúzovkách jakoby těžký tank navíc. To třeba na tom týru 8 už jako, furt jako je, ale ne už takový, na týru 10 a 9 už to není skoro vůbec, protože tam máte stroje typu E3 a takový dole, který v podstatě jsou taky, nebo jak Panzer E100, který jsou s tím způsobem taky jako hybridní těžký tanky, jak tam už ten efekt není takovej, ale může furt být. No nebo objekt 268 VZ4. Tady máme výsledky, i to je 4800 poškození, pak to je nějaký zkušenosti a tak. Mně se tady ten tank musím říct docela líbí, má takový jasný slabý místa i silný místa a celkově se docela fajn, navíc je docela pohyblivý, myslím, že nejvíc pohyblivý z celý té linie, má 35 maximálku, což je výrazně lepší než třeba tady ta devítka nebo ta sedmička. To všechno mi přijde jako dost fajn a přijde mi vyvážený ten stroj a i v porovnání s tím premiákem je to takový, že to není jako teďka s těma čínskými těžkými tankama, kde ten premiák je prostě pomalu lepší než desítka, na to, že ta osmička, tak tady si myslím, že to je jako fakt dobrý. Že tady to Orgwing trefil. Jediný a příjemně zajímavý ten stroj a fajn. Jo, i pěkný jako nápad na to. Tady myslím, že ten tank se Orgwingu poved. S jednou výtku bych k tomu měl a to je tohle. Ten tank v podstatě nemá na věži slabý místa, jo, tady jsou nějaký kopulky, které jsou úplně miniaturní. Pokud jste tam něco vyšší, tak se to dá zasáhnout a tady máte jenom 30 mm, takže tady to je pak automatický probití, pokud jste vyšší než tady ten stroj, což ten stroj není tak vysoký, takže se to dá najít takový tanky, které jsou vyšší. Ale jinak, zvlášť pokud je v hooddownu, tak jo, hodně štěstí, tady 300 nejmí pancíře. No, i kdybych tady nabil ten heat, co má 300 průbnost, tak víte, že jsem si moc nepomohl. Jo, takže nějaká malá, ne velká, nějaká malá kopulka, aby se to dalo trefit i takhle, ale ne snadno, by tomu tanku sušila, a, nebo respektive té hře by sušila, by to nebylo takováhle v tom hooddownu takováhle prasárna. No, jak víte, že ten pancíř na tom podvozku je takový zvláštní. Tak to je jediné, co bych tomu teda to nějakou malou, ne velkou, malou, která půjde zasáhnout, aby ten tank nebyl v tom hooddownu téměř nezničitelný. Takže to je z tohoto videa všechno. A dejte mi vidět vy, jaký máte názor na tu linii italských stíhačů, konkrétně třeba tu osmičku, nebo jestli náhodou nemáte ten premiák a jak se vám to líbí, protože já jsem se s ním třeba až tolik nesetkal zatím. Takže pokud se vám tato video líbilo, dejte like, já jsem Gotvi a čau.